První únorové sobotní odpoledne patřil kulturní dům Českovelenickému senior klubu. Pořádali zde tradiční ples. Děláme tady každý rok jako ples seniorů, máme letos už 15. Je to úplně pravidelně. Kromě seniorů se na přípravě podílí i město. Výborná spolupráce. Musíme si pochválit i našeho starostu, že nám jde opravdu na ruku. Opravdu. Jaká je účast na těch plesech? No tak na plese vždycky bývá tak těch 120 lidí, jinak jako když máme zábavu, tak těch 80-100. Poslechu i tanci hrála třeboňská kapela Regent. Zněly nejen dechovky, ale také retroskladby 60. let. Došlo i na oslavu narozenin. Tady máme jednu babičku, která měla 2. února 95 let a chodí k nám do klubu. To je velice jako čilá babička. Takže máme udělané, že jí jako uděláme tady takové kolečko, jí dáme, to děláme po každý, všem, co mají narozenina. Takže ona bude mít samostatně kolečko, dáme jí kytičku a nějaký dárek. Co by to bylo za ples, kdyby na něm chyběla tombola? Máme velikou tombolu, máme přes 300 cen, každá cena vyhrává, takže já myslím, že jsou spokojeni a nejsme drahý za 300 korun. Že jsou hosté spokojeni, nám potvrdila jedna z nich. Já se těším hodně, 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 ani to nedokážu říct jak, protože hraje muzika, kterou mám moc ráda. Ta tu koncertuje i v letě na aleji, to jenom sedíme, ale já to nevydržím, já tam poskakuju na té lavici. Mně se to moc líbí, ale jinak tyhle zábavy navštěvuje pravidelně. Protože to je něco krásného z toho dne, to odpoledne strávený tady v besedě. V Českých Velenicích nemohl v únoru chybět maškarní ples pro děti. Do velkého sálu ve zdejší besedě se scházeli rodiče i se svými ratolestmi, aby si užili rejmasek. Akci pořádají cvičitelky oddílu Sport pro všechny každoročně a prý už si ani sami nepamatují, kolikátý ročník byl ten letošní. Je to pro všechny děti. Pro všechny děti, nejenom z Českých Velenic, ale i z okolí. Nemusí být členy tělovýchovy, ale jsme rádi, když s námi chodí cvičit a účastnit se našich akcí. Letošní účast předčila očekávání organizátorek a sál byl plný těch nejkrásnějších princezen, tanečnic, vojáčků nebo draků. No, tak musím říct, že nám začínají maminky být kreativní. A začínají ty masky vyrábět i sami. Do kolika let tak děti chodí? No, máme tady i 15-leté děti, 14-leté, ty jsou většinou teda bez masek, ale přijdou se s námi pobavit, zatancovat si. Ale naopak se nám snižuje ta věková hranice a chodí nám sem dětičky i roční dvouleté, takže super. Děti byly netrpělivé, aby mohly předvést své kostýmy, potkat se s kamarády a pořádně si zařádit. Já jsem Lucinka a moje maska je kočička. No a kočičko, kolik je ti let? 6. A masku si dělala společně s mamkou, nebo kdo ti pomáhal? Mamka. No. I tak babička, dvě babičky. No a kdo tě takhle krásně namaloval? Mamka. A budeš taky soutěžit o cenu? Jo. A tady s Pirátkou, to je tvoje kamarádka? Jo. My jsme se ho učili v půjčovně. No a ten je opravdu krásný. A ty jsi chtěla jít opravdu jedině za Piráta, nebo si vybírala až v té půjčovně? Mě jí vybrala mamka. Mamka, no a líbí se ti? A budeš taky soutěžit o nějakou cenu? Mhm. Přípravu na soutěže nikdo nepodcenil a ještě před startem různých klání o sladkosti a hračky někteří pilovali, co si doma připravili. Kočka lezi dírou, pes oknem, nebude-li vešet, nezmoknem, bude-li by pršet, zmokneme, na slunku zase uchneme. Děti museli prokázat šikovnost a pochopitelně je neminula sladká odměna. Soutěžení střídal tanec, kde mohly masky ukázat svůj temperament. A protože tancování a soutěžení v kostýmech znamená velký výdej energie, nezapomněli organizátoři ani na občerstvení. Pro tentokrát maminky nehlídaly množství sladkostí a tak si děti dopřáli třeba barevnou cukrovou vatu. Promenáda masek byla nejslavnostnějším okamžikem maškarního plesu v Českých Velenicích, který se letos opravdu skvěle vydařil.
Česko-rakouské komunitní centrum Fénix v Českých Velenicích přivítalo 16. února ve svých prostorách staronové hudební trio Kasteláni. Původní kapela se stejným názvem tady začala hrát už v roce 1970. Po menších obměnách v ní nakonec zůstaly dva zakládající členové Josef Jakl a Iva Kubíčková. Perkusistu Bíru Prokeše přibrali před 2 lety. V současné době vystupují Kasteláni hlavně v Českých Budějovicích a jeho okolí. Dneska jsme přijeli právě do Velenic si zase zazpomínat na ty zlatý časy tehdejších vlastně toho kulturního života, protože tady to bylo takový docela specifický ve Velenicích. To město má svoji specifiku samozřejmě přímo na hranicích, kdysi samozřejmě tady byly určitý omezení a podobně, takže my jsme byli odkázaní sami na sebe. Naštěstí tady fungoval fantastický závodní klub železničářů, který vlastně nám vytvořil perfektní podmínky. Perfektní atmosféru vytvořili i posluchači v sále, kteří si hlavně přišli připomenout staré časy a poslechnout dobrou muziku. Osobní vlak, on je z 15:50. Jako vždycky pospíchám, ať nemusím celou cestu zase stát. Na nádraží spousta lidí postává, čekají až výpračí. Proč vy jste dneska večer přišla? Protože pána znám ho taky sdílen a už jsem kolikrát na něm byla a hrozně se mi líbí. Oni tady hráli ve Velenicích, když jsme byli jako mladí. No. Já jsem rád, že ta muzika se vrací, protože myslím si, že jsou to pěkné písničky a mají pořád co říct. A tak zazněly písně jako Odpolední nádraží, které všem připomnělo, jak únavné může každodenní dojíždění do práce být. V ranním vlaku si zase posluchači zavzpomínali na dobu, kdy se v kupé mohlo ještě kouřit. Nechyběla ani píseň Noční město nebo Stará sláva. Kdo zná cesty ráno za svítání, zakouřená kupé první hraní vlaků, kde mariáž se hrává jenom tak. Večer příjemně plynul a nejen posluchači, ale i účinkující si ho pěkně folkově užili. Tímto koncertem ale akce ve Fénixu zdaleka nekončí. Každý měsíc je zastoupený něco. Bývají to koncerty, bývají to filmové kluby, přednášky, besedy, běží tady anglický klub, německý klub, pro děti myslím, že by každý si vybral. V březnu tady vystoupí folková a bluegrassová kapela Tak či tak. Bližší informace jsou uvedeny na webových stránkách komunitního centra Fénix nebo města České Velenice.